Tiger Road je hra na PC Engine. Můj tip je, že to bude letadlovka. A nějaká hodně jednoduchá. Hlas. Vypadá to letadlovkově. Zatím. Backup. Co to je? To dáme. Boss? Hned jo. To není letadlovka. A vypadá to hezky. No já jsem dal nějaký backup, ale... Co to je? Ježišmane, to na čas zase. Už se mi to přestává líbit. Proč mlátí takhle šikmo do lidi mě? No, zapíchnu. To vypadá něco... Nějaká čínská hra? Tam nějaký divný znaky. Tady to. To, co tam sbírám. Oni na mě útočí tím mečem, nebo co to je? A já teda stihnu vždycky ještě sejmout, než mi ho zapíchnou do hlavy, ale občas teda. Jsem sebral asi životnost. Počkat, pauza. Takže nahoře mám skóre, potom je tam to modrý asi životnost. Level 1-1. Čas, minuta 16, 2 životy a 0 něčeho. Nějaký lampiony, nebo co to je. No, došel jsem někam dovnitř. A hele, teď to vypadá líp. Ale škoda, že to na ten čas. Doufám, že to nebude vadit, protože jako minule... Počkat, co když ho zabiju takhle? Tak bude po něm. Já jsem taky hrál nějakou hru, která byla na čas, ale nakonec to vůbec nevadilo. Jak to, že to nemůžu zebrat? Já nemůžu dolů. Už se nedostanu pod to. Myslím, že si přepnu něco. Dobrý, už je to zpátky. No to je ale blbý. Hele, ono se dá jít nahoru. Jen tak. Slepá chodba nahoře. Budu se tam vracet. Evidentně se tam objevují furt znovu. Tohle, proč to nemůžu sebrat? Hele, já to sebral. Jakým způsobem? Mi hodí šíp do hlavy, když tady sbírám nějaký dárek. Tak znova. Chtěl bych se tady takhle procpal, neprocpu se, ale zabiju ho. No, zabij mě, jak tak na to koukám. To pojď. Teď se bojí. No, srap. No, tady je něco. Ježišmarja, člověk tady nemá klid. To můžu zabít, ten šíp. Ale... Jo, já to musím zničit. Ježišmarja, to mě nenapadlo. Mně přišlo, že jsem to předtím sbíral úplně normálně. Aha, power. Teď mlátím víc blbě. A? Taký oštěp divnej. Ježišmarja, tam jsem určitě stejně ani neměl chodit nahoru, že? Určitě mám jít dolů. Tady znova. Tak, naval všechno. Ale zůstala mi ta zbraň. Power. Ne. Ten dárček chci, ale... Speciální útok. To bych mohl rozbít odsaď. Ono mi to akorát zmizí. Netrefil jsem. Ale určitě mám jít tudy, si myslím. Mě nemůže ohrozit, tohle tam nechám. Počkat, tamhle nahoru možná jsem se mohl podívat. No tam bych mohl vyskočit, ale nechci. Dveře. Asi tam budu muset. To je něco? No, musím evidentně někam nahoru pro klíč. Co to? Kam jsem to šel? Tam byly dveře, jo. Si nevšim ani. To nevím, nejde zničit. Jo, takže už jsem se dvakrát napích. Tady to jsem mohl zničit, sebrat. Proč nic? Nestíhám. Sekera, ano, tak jsem si vzal zase to, co jsem měl. No, to jsem si mohl nechat tamto, sakra. Dělal jsem stejně. No, už mohl stejně, měl jsem něco jiného. Počkat, já ještě neumím skákat pořádně, ve vzduchu se to ovládá nějak. Naštěstí mě neodstrkávají. Ale zabíjej mě jenom. Ne, nechci tam, to chci rozsekat a pak tam chcít. No, sekeru jsem zrovna nechtěl, ale nemohl jsem se tomu tentokrát vyhnout.
Nevím, co jsem si bral. Nesmrtelnost asi. Tak rychle pádím dopředu. Tak. A tohle bude boss. Nemůžeš jít dál. Udělej toho, pokud můžeš. Tak nemůžu, nebo co? Tomhle říkají boss. Taková žába. Jsem asi nenechal ještě rozkoukat. Když se rozkouká, tak asi se naštve. No, tím to teda nevypadá. No, tady zničí něco jiného. Počkat. Ne. Já mám ale už nula. No, on mě normálně dostal. Tak mě zmát, on byl tak slabý, že jsem si myslel, že to není on vůbec. Game over úplně total. Myslím, jsem to odstartoval jako obecně, jsem zmáčknul start. No nevím, co to má být ta druhá volba teda. Tady ty věci sbírám, normálně to z nich padá, pak mi to zavřou do beden. Taky bedna. Ty útoky jsou takový divný. Já tady sekám tak divně do země. Oni mě sekají do hlavy. A já se proti tomu mám nějak bránit. Já radši jdu pryč, nebudu to sbírat. Tak. Vpravo nahoře mám furt nula. Jasně, tak když ho konečně trefím, aniž by mě trefil, tak do mě dojde ještě. To teda vemu rovnou tudy. Vidím, že je zbytečný sbírat ty bonusy, protože si stejně pak vemu něco jiného a bude to v cestě. Teď to projdu, jako jsem to prošel předtím, vůbec stejně budu. Ale já jsem tam někam vlez, já jsem nevlez sem, sakra. Sem bych chtěl jít. Což tady něco bude zajímavého. Tady jsou dveře. No a teďka už ale neprojdu nikam jinam, no i kdybych chtěl. Já nemůžu propadnout tou plošinou. Dobrovolně se tady zabijím. Ostatá kůle. No, tohle je horší level. Oni mě sice neodhazujou, ale tak jako trochu občas mě odhazujou. Když mě trefí. Přesně. Máchá úplně jinám a když máchne zpátky, tak mě to trefí. Tady nebudu. Nevím, co jsem dostal, bylo to modrý, možná jsem dostal životnost, protože mám najednou nějak moc. No, jsem na konci tohohle hroznýho levelu. Tak, teď musím sejmout tohle divného bose, který má větší životnost než já. To znamená, za každou tu čárku. No počkat, možná ho mám nechat vylíst. Ne, radši ho nebudu nechávat vylíst. Zabijej tak. Jsem mu šláp na hlavu, jenže mě to zranilo. Kto doprčit? Parchante hnusnej. No a mám poslední čárku. Předtím mi to tak hezky šlo. Budu tady číhat v rohu. Tady se určitě nevynoří. No, neměl sílu vylíst, nebo co? Co to mělo znamenat? Už jenom tři čárky. Už skočí na hlavu, nemůže vylíst rovně. Nebože. Teď nebudu mít tu zbraň, budu. Dobrý. Beru po jednom, to je hrozný. Ale tohle je dobrá taktika, bejt tady. Ale počítat s tím, že on vyskočí z té vody šikmo. Už moc daleko, asi něco bude dělat. Já jsem mu sestřelil i tu střelu. To je dobrý. No tohle nevím, co má znamenat. Tam vytahuje pazoury jenom a nic. No tak... tomu do něj najel. Co děláš? Ty jsi měl zajet? Ještě mám víc než one foot. Už ne.
Mi skočí do ksichtu. Mě zase zabije. Šáhne mi na nohy. Tak teď už ho nezabiju, už mám zase nula. Tak hezky mi to šlo. A hlavně podváděl. Vždycky ho mám jednou trefit a on pak zaleze. A předtím jednou udělal to, že jsem mu trefil a on nezalez a skočil mi na hlavu místo toho. No, dvě čárky, takže teď mě zabije. Poslední čárka. Moc jsem k němu šel. To snad není pravda. Hrozný boss. Hlavně mi nebere po jednom. Nesmím k němu, i když bude skákat na druhou stranu, tak mě to nezajímá a prostě musím být daleko od něj, když vylejza. Když bude střílet, tak mu tu střelu sestřelím a hotovo. No, zatím se mi to daří. Teď mi vyleze, šáhne mi na nohu. To jako beru. A navíc mám dlouhou zbraň, takže nemusím k němu blízko. A moc mu to neubejvá. Že předtím jsem ho zabíjel nějak rychlejš. Když on zabíjel mě. No, tak tohle nešlo. Už jenom tři zásahy a je po něm. To už nemůžu zkazit ani já. Dva zásahy. Když on zase nevylejzá, jenom šahá. Jeden zásah. Teď už mě nemůže zabít, teď už to není možný. Skočí mi na hlavu, tak a je po něm. Aha. Svitek. Stal jsem jeden svitek. Zdravím Emptyheada. Tak můžu začít můj trénink teprve. Zabiju bose a pak začnu trénovat. Dobrý. Sejmi svíčku tímhle klackem. Ano. Starobylý mástře. Sejmu. Kdo mám sejmout? Jakým klackem a masakeru? Pauza. To nic nedělá. Mástře, řekni mi, co mám dělat, sakra. Já nemám klacky. Mám jenom sekery. Počkat. Aha. Ten oheň už plápolá pryč. Nestihnu. Prčic. Tak mě nemá mást, kdyby řekl sekerou nebo tou zbraní, tak chápu, ale on mi řekne klackem. A neumíš udělat takovou jednoduchou věc? Trénuji víc. Ano, pane. Kdybys mi to pořádně vysvětlil, tak nebyl žádný problém, to byla jeho chyba. Ne. To je ten chaotický level. Mě skáču jak paká, to se nedá jen tak... Plná životnost, dobrý. Všichni mi skáčou na hlavu, takže si těžko je zabiju. Už jsem mrtvej. Mám nula životu. Určitě to bylo odvážný. Proč oni sem nepůjdou třeba, protože už tam budou. Nakonec, game over. To je zlá hra, tohleto. Tak tady jsem moc daleko, hele, já se můžu připojit. Třikrát připojit. Tady se asi moc daleko nedostanu. Nevím, co proti tomu mám dělat. Taktika, na kterou jsem přišel, je prostě zdrhat. Co nejvíc to jde. Oni když jsou za mnou, tak se nespavnou noví. Teď všichni zapadli dolů, takže se tady začnou objevovat. Tak. A jsem tam, kde jsem ještě nebyl. A bohužel musím tady přes ty klády. Spadnu do propasti.
lepší bude, že spadnu tam, kde jsem byl na začátku. Když jsem tady, si to chci vzít. Plná životnost, dobře. Jsem do bezpečí. Ne, zase je tady propast. Teď už snad bude konec. Aspoň žádný nepřátel se nedávají. Furt čím dál větší díry se dávají, ale. Ježíš, zase jezdící plošina. Ta jezdí až tamhle, takže teďka. Jasně, jezdící plošiny na druhou jezdící plošinu a ještě na ní pořádně nevidím. A ještě jsou rozsynchronizovaný. Takže si musím někdy vybrat jak kdy. Třeba teď. Pryč. A honem pryč, tady už nechci být. A, lítací level. Co to je? Nafouklej někdo. Nevím teda, proč se objevuje ve mně. Tady zůstal. Ale konec. Naštěstí tyhle ty lítací levely jsou krátký. No a tyhle ty mi zase budou skákat na hlavu, že jo? Zatím mi to nenapadlo. Tohle už to napadlo dvakrát dokonce. Co mám ten svitek, který jsem si bral, to nevím. Teď mi to dalo plnou životnost, když začínám. Jsem trošku splašený, no, s těma nepřátelema. Power, že mám nula životnosti. Ten splašenec mi skočí na hlavu a konečná. Zdrhám, no, tenhle mi skočí na hlavu, to už nevím, co proti tomu, už vidím, jak se odrazil a zastavím, tak mi skočí na hlavu ten za mnou a nezastavím, tak se stalo, stane to, co se stalo. Vůbec není účinný tohleto, nebo já nevím. Pavr, no dolů nemůžu proskočit plošinou zase. Hned objevil nahoře znova ten s tím oštěpem. To jsou asi jenom body, tady ty cedulky. No tady vždycky před tou... Ne, nepůjdu nahoru tentokrát, tak mu tady všechno zabije. No, tak já nevím. Ještě dvě připojení. Třeba mám blbou zbraň, tady bude skákat. No, jenže to je zase hra, kde se objevou nepřátelé okamžitě, jakmile posunu obraz. No, tak já to tady chci vymlátit, nechci tam jít jak Karel přes všechny. A umřu úplně na začátku. A teďka, když půjdu furt dopředu, tak to bude lepší, jo. Skákej. No, tohle už můžem sejmout, teď ten druhý neskočil, protože jsem tolik necouvnul. Vymlátil jsem ty nahoře. Nebudu to sbírat. Skočí. Radši půjdu nahoru. Zabiju ho. Přeskáču to a rychle pryč. Rychle pryč. Zblest tam. Už mi letěl do začíp. No oštěp. Co je tohle? To je díra, on mě tam hodil ještě, jako mě tam pohřbil rovnou. A je to blbě nakreslený, ta díra je pode mnou a ne na mojí úrovni. No jasně, skákejte mi všichni na hlavu. No jak se tomuhle mám vyhnout, když tam jdu? Tak začne skákat, tak musím couvnout. A když se tam vrátím, tak už tam jde zase znova. Tady zničím, třeba tam bude Paralyze. Hráček, tam bude nějaká zbraň, kterou nechci. Třeba to bude lepší tohleto. Je takový dokola, takže to zabije i toho, co mi skáče na hlavu občas. Ale zrovna teď ne. No teď ne, no tomu zrovna nechtělo. Nula životu, jo. To bylo rychlý. Naštěstí nejsem na začátku levelu, ale tady.
na začátku toho jako poslední tý sekce. Tady to prostě nevím, jak mám dělat. Mohla být životnost teďka, aby se hezký prd. Nevím, jestli je to lepší zbraň tohleto, rychle tam polezu. Tak. Noví nepřátelé, nějaký ohnivý zombíci. Tak nevím, jestli tady spadnu dolů nebo ne, radši to přeskočím. To vypadá, že skoro, že bych tam ani nespadl. No tak já když utíkám, tak stejně mi skočí na hlavu, když neutíkám, tak mi skočí na hlavu, když jdu dopředu, tak mi skočí na hlavu. Vždycky mi skočí na hlavu. No, jako třeba teď. Tohle zbraní ho můžu zabít ve vzduchu. Tak koukám. Chci jinou zbraň. Ten bude skákat? Nebude. Tak já to aspoň vyzkouším, jestli opravdu spadnu, bohužel, sakra. To je sice divně nakreslený, ale opravdu je to díra. A když jsem na žebříku, tak mě nikdo nezabíjí, aspoň něco. Tak. Jenom bych potřeboval životnost, sice ještě ne. Ale do budoucna už by se hodila. Teď objevuju, takže než se rozskáčou, tak já je zabiju. No tak lestám. Jo, ono to leze samo. Já nemusím držet nahoru, on leze furt. Já tam potřebuji nalíst. No jasně, skočíme na hlavu. Svitek modrý, jo. Budu mít ještě nějaký speciality, ne? Modrý svitek, nic se nestalo. To je podezřelý. Není tady zase nějaký inventář. Není. No, nebo možná je, ale ne. Pauze. Jdu radši pryč. Boss. Který tady hází klíče. Vůbec netuším, co mám dělat. Nevím. Nic to nedělá, nikomu nic. Když takhle odejdu sem, nebo je tam další. To asi není boss. Asi to mám nějakým způsobem projít, možná. Už tam byl exit. Stačilo možná vyskočit. No tak toho jsem měl asi nějak načasovat, abych to prošel. No, konec. Nemám připojení. No tak. To je šílený. A myslím, že tohle to stačilo. Ku podivu, tady to vypadá hrozně, ale ve hře to má grafiku pěknou. Ale celkově je to nějaký divný. Zase divná velká grafika. Ten první útok házím sekeru někam pod sebe, úplně divně. Ale nakonec jako má to své výhody, že s ním tak jako máchám kolem hlavy, že když někdo mi skáče na hlavu, což tam dělají všichni furt. Takže ho občas taky trefím. Ale to, jak oni se tam splašeně objevujou a útočí na mě, to je blbý, no. A hlavně před nějakou dírou. Zase je to udělaný tak, že jakmile někoho zabiju, odejdu kousek a zase se vrátím, tak on je tam znova. A nejhorší je to před tou dírou, když já přijdu k díře a on z druhé strany na mě skáče. Tak ho zabiju nějak třeba, ale musím couvnout zpátky. Nebo nějak ve vzduchu bych musel, ale ve vzduchu se to ovládá blbě, to bych spadl do té díry spíš. Takže musím kousek couvnout, zabít ho. Přijdu znova k té díře a on skáče znova, protože je tam znova objevený. No, takže... Nevím, no. V tom prvním nebo v druhém levelu vlastně... Nebo já nevím, jak se to počítá. Tam, jak byly dole zavřené ty dveře, tak tam jsem asi měl najít nějaký klíč, který jsem nenašel. A šel jsem nahoru do otevřených. A nebo nevím, no. Taky mi tam vadilo to, že nemůžu proskočit plošinkou dolů. Když jsem... Proskočit nahoru můžu, ale dolů už propadnout nemůžu. To je divný. Takže pokud někam vyskočím, tak už se nemůžu vrátit a musím jít tam nahoru někam jinam. A ty nakreslené díry byly taky divný. Tam to vypadalo, že já jdu prostě po té horní linii a ta díra je až pode mnou někde. Takže do ní nespadnu, ale já do ní spadnu, když tam byl. Takže
Podle mě jako hezká hra. Ten boss byl divný, teda jako. Že byl furt, spíš mi přišlo, že jsem ho nějak divně zabíjel, ale nevím, no, já jakmile jsem ho jednou praštil, tak on hned zales. A zkrátka čekat tam takovou dobu, než on vždycky vyleze a já ho můžu jednou praštit, to je trošku divný. No, ale kdo ví, no. A teďka na konci, jak tam byly ty, co házeli ty klíče, to jsem si měl asi nějak načasovat. Jako kdyby mě nehodili přímo jemu pod nohy a byl tam třeba na kraji, tak bych třeba chvíli mohl koukat, jak on to vlastně hází a načasovat si to. A když mě tam hodí přímo k němu a teďka mi tam lítají všude klíče kolem hlavy, tak se to těžko na to přichází. A kdyby tam nebyly ty splašený nepřátelé, neobjevovali se znova. Kor ještě s těma voštěpama, jo. Oni místo, aby si házeli ty voštěpy normálně rovně ve své úrovni, tak je tam házejí prostě nahoru dolů šikmo. A to je nebezpečný nepřítel, který mě zabije odkudkoliv. A ještě ho dopředu pořádně nevidím. Ale na druhou stranu aspoň jdou zase zničit, když to letí ke mně, jak to můžu sejmout. No. Moc jsem to nevyužil teda, ale aspoň to jde. A je tam spousta zbraní, ale že by byly nějaký extra dobrý, mi nepřišlo teda. Mají trošku jiný způsob útoku, ale hodí se možná trošku na jiné věci, nebo mají třeba delší dosah, ale že by byly nějak extra úplně jiný nebo silnější, to se mi nezdálo. Takže to byl Tiger Road. Capcom, jo. 1990. By zmenšili tu grafiku trošku, ubrali na splašenosti nepřátel, tak by to mohlo být lepší. Takže já jdu losovat další hru. Odečteme posílení. Tak tady něco zbylo ze včerejška. A co to bude za platformu? Bude to Amiga. Jsem čekal, až to cvakne, ono to nějak necvaklo. Takže Amiga. To jsem zvědavej, protože naposledy simulátor letadel a raketoplánů, který měl rychlost asi 2 FPS. To nebylo moc hratelný. Tak co to bude teďka? Aha, to zase musím hodinu čekat, než si to načte. Takže tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat tady odznak pod kameru s vaší přezdívkou a nějakou schopností, vybrat si platformu k posílení, a to se bude častěji losovat, nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A teďka vylosuju něco z Amigy. Předpokládám, že to bude asi něco neznámého. Ale aby to bylo něco, co má dostatečný FPS a není to německy, ani francouzsky, ani jinak, anglicky, aby to bylo. Tak šoupneme to do losovadla. Ten simulátor byl dost zvláštní. Byl, no. A byl hezky zpracovaný, akorát, že to bylo hrozně pomalý, no. A to originální ovládání v třetině obrazovky kurzorem bylo taky zajímavý. Takže můžu losovat. Burgerman. To asi vím, co je. To je z hracích automatů. Taková bludišťovka, kde ze zhora schazuju burgery, nebo respektive housku, pak maso, nějaký různé věci a pak to zavřu tou druhou houskou a ono to spadne a sejme to všechno, co na mě útočí cestou. Ale to není moc jako propracovaný, že bych se někam mohl dál dostat. Tak to je taky taková krátká hra, jestli je to ono teda. Na automatech nevím, jestli se to tak jmenuje, ale vím, že takováhle hamburgerová hra tam je nějaká. A mohlo by se to takhle jmenovat. Ale že by to bylo i námi, no je to možný, no. Uvidíme.